Čau se na sportáci, tak mě tu zase máte. V dnešním videu ze seriálu Můj první běh si povíme hlavní rozdíly mezi trailovou a silniční botou. Určitě už se vám to stalo. Stojíte ve vašem oblíbeném obchodě a nemůžete se rozhodnout, jestli zvolit silniční nebo trailovou botu. Možná vám pomůže, když si teď společně objasníme hlavní specifika silniční a trailové boty. Takže silniční bota, čím se vyznačuje? Tak především je to hladká podešev, která má dobrou přilnavost na hladkém povrchu, za další se tak rychle neopotřebuje a zároveň je velice pohodlná na došlap. Dalším výrazným prvkem silniční boty je tlumení. Silniční boty bývají zpravidla tlumenější z toho důvodu, že při dopadu na pevný podklad potřebujeme víc dotlumit ten náraz. No a vzhledem k tomu, že při běhu po silnici nepotřebujeme nijak reagovat na změny terénu, na nějaké nerovnosti, tak i svršek bývá takový pružnější, volnější a zpravidla bývá i prodyšnější. Naopak, trailová bota se vyznačuje agresivnější podešví. Ta má za úkol udržet běžce i při běhu v náročnějším terénu, ať už v blátě nebo po skále. Vzhledem k tomu, že většina přírodního prostředí už je sama sobě pěkně měkká, tak ty trailové boty nevyžadují až takovou míru tlumení. No a dalším takovým specifickým prvkem je poté zpevněnější svršek, který zvyšuje stabilitu a zároveň ochrání chodidlo. I z toho důvodu většina trailových bot má jakousi obsázku, která má za úkol chránit chodidlo při zakopnutí. Takže rozdíl mezi silničkou a trailovkou už víme, ale zdaleka ještě není vyhráno. V příštím videu vás totiž zamotám ještě víc. Ukážeme si, že se boty dají dělit ještě podle dalších kritérií, jako je rychlost běhu, případně vaše ambice. No a pokud o to video nechcete přijít, tak nezapomeňte odebírat náš kanál. Ahoj!